Určitě se slyšíme, já vám přeji pěkný podvečer. Částečně jsme to naznačili, pojďme se přesunout tedy teď už na české území, schválení na úrovni Evropské unie. Jaké jsou další kroky ze strany Státního ústavu pro kontrolu léčiv? Tak v tuto chvíli je to opravdu sotva pár minut, co Evropská agentura pro léčivé přípravky vydala pozitivní stanovisko a tím vlastně doporučila vakcínu firmy AstraZeneca Evropské komisi k registraci. Ve chvíli, a já si myslím, že se to dá očekávat možná v řádech brzkých hodin, kdy Evropská komise vydá toto rozhodnutí, tak v tu chvíli je vlastně platná registrace pro tuto vakcínu pro všechny členské státy Evropské unie. A potom musí následovat to, že vlastně státní autority určené v tuto chvíli jsou dvě v Evropě, aby měly mezi sebou vzájemně zastupitelnost, tak provedou propuštění šarží a vystaví vlastně té vakcíně certifikát, takzvaný OCABR certifikát, který my všechny státy si mezi sebou uznáváme. Ve chvíli, kdy dojde k tomuto, tak potom v tom momentě, kdy bude vlastně ten dodavatel dovážet tu vakcínu do té dané které země, tak ještě nás musí požádat vlastně Státní ústav pro kontrolu léčiv o propuštění této vakcíny, o propuštění té konkrétní šarže. A to už pro nás je teď víceméně jenom administrativní proces, který my jsme schopni zvládnout, dá se říct, v řádech hodin. A potom už vlastně může být vakcína dodávána a mohou se s ní pacienti začít očkovat. Váš odhad na to, kdyby se to mohlo stát? Tak byl by to opravdu jenom odhad a spekulace. Já předpokládám, že se tak stane v řádech příštích dnů během příštího týdne. Pojďme prosím ještě k jedné věci. Opět částečně o tom už byla řeč v předchozím vysílání, ale možná vysvětlit, jak to hodnocení, které vede k rozhodnutí například Evropské agentury pro léčivé přípravky, čili to doporučení k registraci, jak to hodnocení vypadá, kdo a jak hodnotí, jaké informace a kam je potřeba dodávat? Tak co se týče případu vakcín proti onemocnění COVID-19, tak ten proces probíhá neúplně standardně, jak jsme vždycky zvyklí, třeba u jiných vakcín nebo i u jiných léčivých přípravků. Nejprve dochází vlastně k průběžnému posuzování, takzvanému rolling review, do kterého vlastně ten dodavatel, ten výrobce dodává průběžně veškerou dokumentaci. Ta dokumentace je z klinických hodnocení, obsahuje data o účinnosti, bezpečnosti, dodává tam informace ohledně místa výroby, ohledně všech dalších záležitostí a potom vlastně jednotlivé týmy, pracovní skupiny, výbory v rámci Evropské agentury pro léčivé přípravky veškerou tu dokumentaci posuzují v rámci toho průběžného posuzování, jsou i v kontaktu neustálem právě s tím držitelem a ve chvíli, kdy je toto posouzeno, tak si ten držitel požádá o vlastně udělení toho pozitivního stanoviska. Toto se stalo vlastně 11. ledna a teď v podstatě tedy bude zřejmě v nejbližších hodinách rozhodnuto o udělení podmínečné registrace. To znamená, to je registrace, která vlastně je v řádu zhruba roku a během toho roku jsou tam ještě nastavené podmínky pro tu firmu, co vlastně musí pravidelně ještě dodat, jaká další data, co ještě potřeba doplnit. A co to právě je, když se tady bavíme o té podmínečné registraci? Jaké další informace musí AstraZeneca dodávat? Tak v tuto chvíli je tam ještě spoustu neznámých, nejenom u vakcíny od firmy AstraZeneca, ale i u dalších vakcín. Ty další informace musí vyjít vlastně ze sledování hlavně těch očkovaných osob, kde pro vakcínu AstraZeneca je toto sledování těch osob, co jsou v klinických hodnoceních stanoveno ještě na jeden rok. A měly by to být třeba informace o tom, jak dlouho vlastně poskytuje to očkování ochranu. Potřebujeme informace vlastně ještě podrobnější o účinnosti u dalších věkových skupin. Rovněž vlastně EMA doporučila, aby se začalo testování na dětech, to znamená, abychom věděli, zda do budoucna je možné očkovat i děti. Potřebujeme více dat o očkování pro těhotné, kojící ženy, pro osoby například, které mají nějaké poruchy imunity a tak dále a tak dále. Když se vrátíme k roli Státního ústavu pro kontrolu léčiv, konkrétně tedy myslím vašeho ústavu, ve chvíli, kdy ta vakcína bude v Česku a začne se používat, jaká data budete chtít vy? Tak my budeme chtít hlavně data, která budou vyplývat z hlášení podezření na nežádoucí účinky.
V České republice podle platné legislativy tak všichni zdravotničtí pracovníci mají povinnost hlásit nám jakékoliv podezření na nežádoucí účinek. To znamená, tyto my potom pečlivě sbíráme, vyhodnocujeme nejenom na naší národní úrovni, ale pak je všechny státy předáváme vlastně do evropské databáze Eudravigilance, kde se dále hodnotí. No a buď se tedy hodnotí už ty známé nežádoucí účinky, které už vyplynuly z klinických hodnocení, anebo případně mohou samozřejmě při tom, že bude očkováno enormní množství osob, miliony a ta klinická hodnocení probíhala na 10 000, tak je možné, že se mohou objevit nějaké nové nežádoucí účinky a na základě toho se potom hodnotí dále ten bezpečnostní profil té konkrétní vakcíny nebo toho léčiva. Samozřejmě u vakcín proti COVID-19 je toto nastaveno ještě velmi specificky a i vlastně ten držitel a všichni musí každý měsíc předkládat bezpečnostní zprávu, plán řízení rizik a na tom všem se vlastně pracuje. V rámci Evropské agentury pro léčivé přípravky existuje v tomto výbor PRAK, který vlastně je to je farmakovigilanční výbor a tam samozřejmě SÚKL má svého zástupce, který nás tam reprezentuje a vykonává tam vlastně práci za Českou republiku. Úplně závěrem mě ještě napadá jedna otázka. Ten virus se mění. O těch mutacích, jejich nebezpečí pro šíření nemoci je teď řeč poměrně hodně, protože čelíme, nebo pravděpodobně začínáme čelit jejich dopadům. Společnosti, které vyrábějí vakcíny, na to reagují jejich úpravami. Co to vlastně znamená pro registrace těch vakcín, pro to povolení, které dostali? Tak ano, teď se hodně hovoří o tom, že ten virus začíná mutovat, je to zase určitě nová záležitost a teď je otázkou vlastně jak rychle a jak mohutně ty mutace budou probíhat. Zda tedy bude ta verze té vakcíny, která je teď takto připravena účinkovat i na ten zmutovaný vir, anebo zda bude potom potřeba připravovat a vyvíjet nějaké nové varianty. Tady chci říct, že už se potom nejedná u vakcíny o novou registraci, ale je tam zcela jiný specifický regulační nástroj a potom vlastně poměrně pružně a rychle probíhá každý rok změna registrace. Nechci to úplně srovnávat, ale dalo by se to třeba připodobnit vakcíně proti chřipce, která vlastně třeba každý rok má novou verzi, když bych to řekla velmi laicky. Já vám za to děkuju. Irena Storová, ředitelka Státního ústavu pro kontrolu léčiv, byla hostem v našem vysílání. Díky za to, hezký den. Děkuji také a hezký den i víkend.